Vítám vás u jeho sledování. Do konce října mohou zájemci naposledy navštívit Muzeum knihy v prostorách Žďárského zámku. K vidění je nejenom stálá expozice o vývoji knižní kultury v českých zemích, ale i úspěšná interaktivní výstava Staré pověsti české. Od 1. listopadu se Muzeum knihy na dobro uzavře. Vystřídá ho ale nový projekt manželů Kinských. Veronika Čatková pracuje v Muzeu knihy ve Žďáře už 14. rokem. Během té doby provedla tisíce návštěvníků a školních kolektivů. Letos to bude její poslední průvodcovská sezóna. Letos vlastně teda tu poslední sezónu zahájí sezónní výstava Staré pověsti české, která je nejen pro dětské návštěvníky, ale i pro dospělé. Návštěvníci mohou mimo jiné potěžkat Bivojova kance nebo změnit trasu praotce Čecha na interaktivní mapě. Kromě této zábavné, hravé a poučné výstavy je k vidění i stálá expozice o vývoji písma od počátku do současnosti. Národní muzeum založilo Muzeum knihy ve Žďáře v roce 1957 jako jediné svého druhu v republice. Na začátku 90. let tím, že jsme sem umístili jako úplně nové téma, ukázku ineditní, tedy samizdatové a exilové literatury, tak se ten zájem hodně zvedl. Jinak muzeum v průběhu sezóny navštívilo průměrně okolo 15 000 lidí. Po necelých 60 letech fungování ale Muzeum knihy skončí. My jsme se rozhodli expozici uzavřít, protože máme představu o trošku jiném pojetí, jak zobrazit vývoj knižní kultury v kontextu dalších komunikačních způsobů. Tím se míní rozhlas, televize a další média v prostředí internetu. To už podle Sekery není v historických prostorách zámku možné. Národní muzeum připravuje alternativní koncept k Muzeu knihy v podobě virtuálního muzea komunikace. Muzeum knihy skončí v prostorách prelatury Žďárského zámku na konci října letošního roku. Potom už se pozornost rodiny Kinských upře na budovu bývalého pivovaru. Po uzavření Muzea knihy vznikne v zámku nový projekt zaměřený na kulturní identitu oblasti. Tento projekt už loni předznamenal festival Korespondance, který letos 5. července roztančí kola. Náš cíl je pokračovat, co existuje jinak, tak používat synergii mezi co existuje a nové nápadu. Prostor, který akcentuje historii, kulturu a současnost. Kinských tak chtějí nalákat návštěvníky, aby pochopili smysl areálu zámku v kontextu města i širšího okolí. Odhalení základního kamene nového centra proběhne právě 5. července.